V roce 1950 sáhl těžař rašeliny na Judském poloostrově do země pro palivo a našel tvář, která se na něj dívala. Ne lebka, obličej, zavřené oči, strniště na bradě, slabý výraz, který je stále čitelný i po 2500 letech. Byla zavolána policie. Předpokládali vraždu, mýlili se o 2500 letí. Jmenuje se Tollund Man, nebyl sám. Jen z dánské rašeliny bylo nalezeno více než 500 těl z období mezi lety 800 před naším letopočtem a 200 našeho letopočtu. Po celá desetiletí mohli vědci pozorovat, co se v bažinách uchovalo: kůže, vlasy, obsah žaludku, smyčka stále uvázaná kolem krku. Co nedokázali přečíst, byl hlubší záznam, genetický materiál. Izotopy zabudované do vlasů jako geografický deník psaný chemií. Když věda konečně dohnala k tomu, co rašelina obsahovala, musel být příběh Evropy doby železné přepsán. Rašeliniště není dramatická krajina, nedává o sobě vědět. Leží plochá a tmavá na Judském poloostrově, pokrytá mechem, z velké části bezvýrazná, ničím nepozoruhodná pro každého, kdo neví, co se v ní děje. To, co se v ní děje, je mimořádné. Rašelina je stlačená, rozložená vegetace hromaděná po staletí. Jak mech odumírá ve vrstvách, uvolňuje molekulu zvanou rašeliník, která zastavuje růst bakterií. Voda v rašeliništi je kyselá a téměř zcela bez kyslíku. Houby a bakterie. Organismy zodpovědné za biologický rozklad v těchto podmínkách nemohou fungovat. Organický materiál ponořený v rašelině nehnije tak, jak by hnil kdekoliv jinde. Je držen suspendován ve stavu zastaveného rozkladu, který může trvat tisíciletí. Stejná kyselost, která zastavuje rozklad, působí na různé biologické materiály odlišně. Měkké tkáně, kůže, vlasy, vnitřní orgány a obsah žaludku se zachovaly. Fosforečnan, vápenatý minerální sloučenina kostí, se rozpustil. Mnoho těl z bažin nalezených v Dánsku si zachovalo své obličeje v mimořádných detailech a téměř úplně ztratilo kostru. Chemie zároveň zachovává osobu a maže kostru. Je to jeden z nejznepokojivějších paradoxů v celé archeologii. Jen v Dánsku bylo nalezeno více než 500 těl a kosterních pozůstatků z doby železné. V severní Evropě se jejich počet blíží tisícům, přičemž významné nálezy byly nalezeny v Německu, Nizozemsku, Spojeném království a Irsku. Většina z nich pochází z doby železné, zhruba od roku 800 před naším letopočtem do roku 200 našeho letopočtu, což je období trvající 1000 let severoevropské prehistorie, o kterém na dánské straně neexistují žádné písemné záznamy. Následující vědecký vývoj se opírá o 3 osoby. Muž z Tollundu byl nalezen v roce 1950 v bažině Bělskovdal ve středním Judsku 2 bratry, kteří těžili rašelinu na palivo v domácnosti. Jeho obličej byl tak dobře zachovalý, že zavolali policii přesvědčení, že našli nedávnou oběť vraždy. Radiokarbonové datování umístilo jeho smrt mezi roky 405 a 380 před naším letopočtem. Muž z Graubále byl nalezen o 2 roky později v roce 1952 v bažině Nebelgord poblíž vesnice Graubále, rovněž v Judsku. Těžař rašeliny jménem Tagebusk Sørensen narazil v zemi na chomáč rudých vlasů. K němu bylo přichyceno tělo. Zpočátku se domníval, že se jedná o místního muže, který zmizel před lety. Nebyl. Tělo patřilo muži, který zemřel ve 3. století před naším letopočtem. Žena z Huldremouse byla nalezena v roce 1879 dělníkem, který těžil rašelinu poblíž Ramptonu v severovýchodním Judsku. Na rozdíl od většiny těl z bažin byla plně oblečená. Bylo jí přibližně 40 let. V rašelině žila přes 20 let a na povrch se dostala stále v sukni. Každá z nich byla objevena obyčejnými lidmi vykonávajícími běžnou práci. Každá byla tak dobře zachovaná, že prvním předpokladem byla vražda. Každá byla starobylá nad rámec toho, co oko dokázalo změřit. Po celá desetiletí byl interpretační model, který tyto subjekty obklopoval, přímočarý. Komunity doby železné v Judsku byly chápány jako uzavřené, lokálně ohraničené a izolované. Lidé se rodili, žili a umírali v úzkém geografickém okruhu. Rašeliniště byla chápána jako pohřebiště nežádoucích lidí, zločinců, vyvrhelů a obětních obětí místních komunit vybraných z bezprostředního obyvatelstva. Římský historik Tacitus v roce 98 našeho letopočtu napsal, že germánské kmeny topily své zneuctěné v bažinách pod závažími. Tato zpráva formovala interpretaci po generace. Samotná těla ji od začátku komplikovala. Péče, která byla některým z nich prokázána, nebyla v souladu s jejich likvidací. Uchování bylo v rozporu s jakýmkoliv očekáváním a uvnitř tkáně byl uzamčen záznam. K jehož přečtení nikdo v letech 1950 ani 1879 neměl nástroje. Věda, která ho dokázala přečíst, trvala další půl století, než se objevila. Muž z Tollundu byl nalezen ve spící poloze. Na tomto detailu záleží. Byl schoulený na boku se zavřenýma očima i ústy. Koženou čepici měl připevněnou pod bradou 2 tenkými řemínky. Kolem krku měl omotanou spletenou koženou šňůru. Jinak byl nahý. Nešlo o postoj někoho, kdo byl hozen do vody.
Byl to postoj někoho, kdo byl tam umístěn. Forenzní vyšetření potvrdilo, co smyčka naznačovala. Zemřel oběšením. Šňůra zanechala v kůži pod bradou a po stranách krku rýhy. Rentgenové vyšetření ukázalo, že má nafouknutý jazyk způsobem odpovídajícím zavěšení. Jeho krční obratle byly nepoškozené, což je běžné u oběšení, kdy je pád krátký a smrt nastává spíše zadušením než zlomením krku. Bylo mu mezi 30 a 40 lety. Zemřel někdy mezi lety 405 a 380 před naším letopočtem. Jeho poslední jídlo bylo zkoumáno v 50. letech 20. století a znovu zkoumáno v roce 2021 s výrazně vylepšenou metodologií. Byla to kaše, ječmen len, ryba a bledá Persicaria plevel, který roste mezi ječmenými plodinami, ale je běžně vyklízen během mlácení. Není to jídlo. Je to odpadní produkt při přípravě jídla. Někdo ho přidal úmyslně. Stejná přísada se objevuje v obsahu žaludku muže z Graubále. Detail přítomný u dvou různých jedinců od sebe vzdálených více než stoletím naznačuje, že tento vzorec byl úmyslný. Rituální přísada, nikoli náhodná. Smrt muže z Graubále byla svým fyzickým charakterem méně nejednoznačná. Jeho hrdlo bylo podříznuto od ucha k uchu. Rána vedla pod jeho čelistí jediným hlubokým řezem. Soudní vyšetření to potvrdilo jako příčinu smrti. Krátce před smrtí si zlomil pravou holeň. Bylo mu 34 let. Analýza jeho otisků prstů elektronovou mikroskopií odhalila hladkou kůži, žádné mozoly ani známky trvalé fyzické práce. Jeho poslední jídlo obsahovalo zbytky více než 60 botanických složek, divoce rostoucích trav, obilovin, semen nazbíraných z okolní krajiny a stopy námelové houby. Šířka ingrediencí neodpovídala profilu běžného zimního jídla. Zemřel v zimě nebo brzy na jaře. V jeho žaludku nebyly žádné čerstvé bylinky ani bobule. Žena z Huldremose dorazila na povrch stále oblečená. Už jen to jí odlišovalo. Většina těl z bažin se nachází nahá buď proto, že byla uložena bez oblečení, nebo proto, že se organický materiál časem rozložil. Měla na sobě kostkovanou vlněnou sukni původně barvenou modře a fialově. Červený vlněný šátek sepnutý špendlíkem z ptačí kosti. 2 vrstvy ovčí kůže s rounem obráceným ven. Pod tím vším otisky v kůži naznačovaly bílé spodní prádlo vyrobené z rostlinných vláken. V něčem, co vypadalo jako kapsa na vnitřní straně pláště, byl nalezen rohový hřeben, kožený řemínek a vlněná čelenka. Měla useknutou paži. Zranění nastalo v době smrti nebo kolem ní. Tacitus napsal, že germánské kmeny likvidovaly zbabělce a zrádce v bažinách zatížené překážkami. Toto pojetí se stalo výchozím rámcem pro pochopení těchto úmrtí. Není to tak úplně špatné, ale je to nedostatečné. Muž z Tolundu měl zavřené oči. Jeho tělo bylo upraveno. V Dánsku v době železné byla kremace drtivou normou. Umístění těla neporušeného do vody, nikoli do ohně, nebylo zacházením s odpadem. Bylo to rozhodnutí. Fyzický záznam těchto 3 osob soustavně překračuje to, co teorie trestního nakládání s nimi dokáže pojmout. V těch bažinách se dělo něco jiného. Tkáň obsahovala důkazy. Otázkou bylo, zda je věda dokáže extrahovat. Karin Margarita Frey je vědecká pracovnice v Národním muzeu Dánska. Nástroj, který přinesla k tělům z bažin, nebyl genetický, byl geologický. Stroncium je prvek, který se v přírodě vyskytuje téměř všude. Vyskytuje se v půdě, je absorbován rostlinami a do těla zvířat a lidí se dostává prostřednictvím jídla a pití. Pro archeologii je užitečný díky tomu, že jeho izotopový poměr, konkrétně poměr stroncia 87 k stronciu 86, se liší v závislosti na zeměpisné oblasti. Vulkanické oblasti produkují jeden typický znak. Starověké prekambrijské skalní terény produkují další. Křídové a vápencové plošiny v Dánsku produkují další destilační přístroj. Jeste a pijte na jednom místě dostatečně dlouho a tento podpis se trvale vrije do vašich zubů a kostí. Vlasy to zaznamenávají postupně. Kořen odráží poslední měsíce. Špička odráží roky z minulosti. Dlouhý pramen vlasů je geografická časová osa napsaná v chemii. Fary strávil 3 roky vývojem techniky čištění vzorků starých vlasů a extrakce použitelného stroncia z nich. Proces musel eliminovat kontaminaci ze samotného prostředí bažiny, které nese své vlastní chemické podpisy. Když konečně měla spolehlivou metodu, aplikovala ji nejprve na ženu z Huldremose. Výsledek se jasně rozdělil do 2 samostatných příběhů. Stroncium v kůži ženy z Huldremose odpovídalo místní judské geologii. Pocházela z Dánska. To se shodovalo s každým předpokladem, který by stávající model předpovídal. Pak Fary prozkoumala textilie. Oděv z rostlinných vláken, který měla na sobě pod vlněným oblečením, vykazoval stopy stroncia, které nebyly slučitelné s žádným dánským terénem. Byly v souladu s geologicky starší prekambrijskou horninou, která se nachází v severní Skandinávii, Norsku a Švédsku. Její vlněná sukně vyprávěla ještě složitější příběh. Byla sešita z vlny pocházející z nejméně 3 odlišných zeměpisných oblastí. Jedna byla místní, 2 ne.
Látka na jejím těle překročila Skandinávii ještě před její smrtí. Důsledky byly okamžité a významné. Judsko doby železné v tomto období nemělo mít rozsáhlé obchodní sítě. Převládající chápání tvrdilo, že severoevropské kultury v rané době železné fungovaly v relativní izolaci s omezeným kontaktem a omezenou výměnou na velké vzdálenosti. Skříň ženy z Huldrmoos byla přímým fyzickým důkazem proti tomuto postoji. Vlna a rostlinná vlákna se přesunuly stovky kilometrů. Někdo tento pohyb zorganizoval. Frey poté aplikoval stejnou analýzu na ženu z Haraldskéru. Nalezena v roce 1835, zachovaná natolik, že byla kdysi mylně identifikována jako středověká norská královna, měla žena z Haraldskéru něco, co žádné jiné tělo z bažin nemohlo nabídnout. Její vlasy byly dlouhé 50 cm. To je nejdelší záznam o stronciu, který byl u jednoho jedince získán. Představovala roky geografického pohybu vložené do jediného vlákna. Její zuby vyprávěly první část příběhu. Sklovina, která se tvoří v dětství. Vykazovala stronciový podpis odpovídající místní dánské geologii. Vyrůstala v Dánsku. Špička jejich vlasů prozrazovala něco úplně jiného. V měsících před její smrtí se stronciová signatura posunula. Vzdálila se od dánské základní linie směrem k profilu odpovídajícímu sopečné oblasti střednímu Německu, možná Spojenému království. V době své smrti byla daleko od domova nebo se odněkud zdaleka vrátila v období bezprostředně před svou smrtí. Obě ženy cestovaly. Obě skončily v dánských bažinách. Ani jedna neodpovídala modelu místní zločinkyně, které se zbavila její vlastní komunita. Výzkumnice Heather Gill Robinsonová již léta navrhla, že těla z bažin by mohla být geografickými outsidery. Lidé, kteří se přiženili do komunit odjinud cestovatelé jednotlivci, kteří se plně neasimilovali a proto nebyli po smrti spopelněni podle místní tradice. Stroncium říkalo, že má pravdu. A říkalo něco většího než to. Svět, kterým se tito lidé pohybovali, nebyl uzavřený. Byl propojen způsoby, které stávající historie Evropy doby železné nezohledňovala. Stroncium vědcům prozradilo, kde se těla z bažin nacházela. DNA jim prozradí, kdo to doopravdy je. Logika byla přímočará. Genetický materiál by potvrdil geografický původ na úrovni populace, identifikoval rodové linie, určil, zda byli jedinci místní nebo cizí na nejhlubší biologické úrovni. A potenciálně by odhalil, jak vypadali Skandinávci doby železné a odkud jejich předkové pocházeli. DNA sledovala pohyb napříč jediným životem. DNA sledovala původ napříč generacemi. Společně by vytvořili obraz, který by ani jeden z nich sám o sobě vytvořit nemohl. Problém byl v samotném bažině. Stejná kyselá chemie, která zachovala tvář muže Stolundu, rozpustila jeho DNA. Kyselost, vlhkost, mikrobiální aktivita a jednoduchý chemický čas. To vše působí proti genetickému materiálu. Podmínky, které učinily dánské rašeliniště výjimečnými pro zachování měkkých tkání. Z nich učinili jedno z nejnepřátelštějších prostředí na Zemi pro obnovu starověké DNA. Výzkumníci pracující v sibirském permafrostu nebo vyprahlých pouštích extrahovali starověké genetické sekvence s relativní spolehlivostí. Dánsko nebylo ani jedno. Rašelina byla ve srovnání s ní vlhká. Teplá a kyselá. Nikdo neočekával, že použitelná DNA v těchto podmínkách přežije. Skalnatá kost na bázi lebky je nejhustší kostí v lidském těle. Chrání vnitřní ucho a tím i veškerý genetický materiál, který v něm přežívá lépe než kterákoliv jiná kosterní struktura. Ve starověkém výzkumu DNA je to vzorek poslední možnosti a zároveň první volby. Pokud DNA existuje kdekoliv v degradovaném vzorku, s největší pravděpodobností tam je. Vědci nejprve odebrali vzorky ze stehenní kosti muže Stolundu. Pokus selhal. Genetický materiál ve stehenní kosti byl příliš degradovaný, příliš fragmentovaný a příliš chemicky napadený bažinatým prostředím, než aby mohl vytvořit čitelné sekvence. Stehenní kost byla slepá ulička. Skamenná kost zůstala cílem, ale vrtání do nejmimořádně dochované lebky v evropské archeologii nebylo rozhodnutí, které by nikdo bral lehkovážně. Peter de Barros Damgaard a Morten Allentoft z Kodaňského centra pro geogenetiku se obrátili na ženu z Haraldskéru. Zub a kousek kamenné kosti. Po téměř celém roce laboratorní práce se ze zubu našel fragment tak malý, že kontaminace nemohla být vyloučena. 0% lidské DNA. Damgaard popsal genetickou skládačku jako rozbitou na kousky tak malé, že nenesly žádnou informaci. DNA ženy z Haraldskéru usoudil, byla navždy mimo dosah. Toto je specifická překážka, která odlišuje těla z bažin od téměř všech ostatních starověkých projektů DNA. Stejná chemie, která zachovala tváře, vymazala geny. Bažiny jednou rukou dávaly a druhou brali. Řešením byl rozsah. Pokud jednotlivá těla z bažin nemohla poskytnout čisté genetické sekvence populace, ke které patřila, se stále dala přečíst. Allentoft a kolegové shromáždili datové soubory nikoli konkrétně z těl z bažin, ale z kosterních pozůstatků doby železné z různých pohřebišť po celém Dánsku. Místo,
kde se kosti uchovávaly v podmínkách méně nehostinných pro DNA než kyselá rašelina. Vesnice z doby železné, mohyly, hřbitovy po celém Judsku a Dánských ostrovech. Tisíce jedinců, desítky nalezišť. Genetický záznam populace, která tato těla umístila do bažin. Problém kontaminace, který potlačil individuální extrakce, se stal zvládnutelným v populačním měřítku. Vzorce, které zmizely v jediném degradovaném vzorku, se staly čitelnými napříč stovkami vzorků. Metodologie, která selhala u stehení kosti muže Stolundu, uspěla, když byla systematicky aplikována v širším světě doby železné, který muž obýval. To, co tato metodologie vrátila, nebyla poznámka pod čarou. Byla to kompletní revize toho, kým Skandinávci doby železné skutečně byli. Odkud pocházeli a čím si společnost pohřbívající své mrtvé v dánské rašelině prošla, než bylo první tělo z bažiny vůbec umístěno do vody. DNA nepopisovala lidi, které kdokoliv očekával. Pracovní předpoklad zakotvený ve stoleté archeologii doby železné byl přímočarý. Obyvatelé Judska byli starověcí Skandinávci zakořenění na poloostrově v dávné minulosti. Populace kontinuálně s krajinou, kterou obývali. Těla z bažin byly jejich místní mrtví. Místní popravení, místní obětování, místní zlikvidovaní komunitami, které na tomto konkrétním místě vždy žily. Genetika tento předpoklad zcela vyvrátila. Obyvatelstvo Dánska v době železné netvořila jediná starověká linie s neporušenými kořeny v judské půdě. Bylo produktem nejméně dvou velkých prehistorických migrací, které se zbíhaly. Mísily a vrstvily jedna přes druhou v průběhu tisíců let před začátkem doby železné. Lidé, kteří oběsili muže Stolundu, kteří podřízli hrdlo, muži z Graubale, kteří uložili ženu z Huldremose do rašeliny stále v cestovním oblečení, byli sami potomky migrantů. První genetickou vrstvou byl neolit. Kolem roku 3900 před naším letopočtem se do Dánska dostalo zemědělství, které přinesly zemědělské komunity, jež se přesunuly na sever přes Evropu. Tyto zemědělci nahradili nebo absorbovali populace lovců a sběračů, které obývali poloostrov před nimi a staly se genetickým základem dánské populace. Druhá vrstva byla dramatičtější. Během doby bronzové se populace z ponsko-kaspické stepy rozlehlých travnatých oblastí táhnoucí se severně od Černého moře přesouvali na západ a na sever napříč Evropou v migracích, které starověká DNA nyní přesně vysledovala. Nesli zřetelný rodový profil, který transformoval genetické složení severní Evropy. V době, kdy začala doba železná, měla populace Judska již značné stepní předky překrývající neolitický základ. Muž Stolundu, muž z Graubale, žena z Huldremose, žádný z nich nebyl produktem starověké neměnné skandinávské krevní linie. Byli živoucím výsledkem migrací sahajících přes dobu bronzovou až do travnatých porostů střední Asie. Genetický záznam to přímo říkal. Data o haploskupinách obraz dále zostřila. Haploskupina 1 přítomná v méně než 2% moderních skandinávských populací se objevovala ve výrazně vyšší míře na dánských pohřebištích doby železné. Několik haploskupin běžných ve starověkých záznamech je v dnešním Dánsku vzácných nebo chybí. Genetické složení populace doby železné se měřitelně lišilo od populace, která dnes obývá stejnou zeměpisnou oblast. Lidé v bažinách patří do genetického světa, který se od té doby v průběhu následujících staletí transformoval dalšími pohyby a míšením. Fyzický vzhled vyplýval z genetiky a přímo se vymykal stereotypu. Skandinávská populace doby železné nepatřila k jednotně světlým modrookým demografickým skupinám, které pozdější severské snímky promítají zpět do starověkého světa. Starověká DNA naznačovala populaci s podstatně většími variabilitami v pigmentaci. Světlejší zbarvení se v průběhu doby železné zvyšovalo, ale starší jedinci vykazovali širší škálu. Ikonický obraz starověkého severana byl pozdějším zjednodušením, které bylo retrospektivně aplikováno na složitější realitu. Poté byly populační genetika a stroncium umístěny vedle sebe a kombinovaný obraz se vyřešil v něco, co přepsalo základní předpoklady evropské historie doby železné. Žena z Huldremose se narodila v okolí. Její genetika to potvrdila. Nosila však textilie vyrobené z vlny, která procházela několika skandinávskými oblastmi a patřila k populaci, která sama byla produktem kontinentální migrace. Žena z kmene Haraldskær vyrostla v Dánsku geneticky i geograficky, ale v posledních měsících svého života cestovala do sopečné oblasti stovky kilometrů daleko a svět doby železné, do kterého se vrátila, byl již starobylý vrstevnatý a zdaleka neuzavřený. Společnost, která tyto lidi umístila do bažin, byla propojena napříč Evropou způsoby, které nikdo nepředvídal. DNA jejich populace to dokázala, stroncium v jejich vlasech to potvrdilo, textilie na jejich tělech to dokázaly. Bažiny nenacházely žádné izolované zapadákovy, které by na okraji známého světa vykonávaly tajemné rituály. Byly to plně zakotvené uzly v síti, která se táhla od stepí střední Asie až k pobřežím Británie. Rašelina důkazy uchovala. DNA je konečně učinila čitelnými. Obě věci byly pravdivé současně. Vždycky jsou. Násilí v dánských bažinách bylo skutečné.
úmyslné a forenzně čitelné po 2,0 letech uchování. Muž z Groubale měl podříznuté hrdlo od ucha k uchu. Muž z Tolundu byl oběšen splisovanou koženou šňůrou stále uvázanou kolem krku. Žena z Huldremose měla v době své smrti nebo kolem ní useknutou paži. Nebyly to nehody, nebyla to utonutí. Byly to popravy provedené s přesností a záměrem lidmi, kteří přesně věděli, co dělají. Péče byla stejně skutečná a stejně záměrná. Muž z Tolundu měl po smrti zavřené oči. Jeho tělo bylo uloženo na bok v poloze, která vyžadovala, aby ho tam někdo s pozorností umístil. Kožená čepice mu zůstala na hlavě. V době, kdy byla kremace pro mrtvé drtivou normou, bylo jeho neporušené tělo ponořeno do vody a ponecháno na místě. To není pohřbení, to vyžaduje rozhodnutí o tom, co tato konkrétní smrt znamenala a co si zasloužila. Rituální poslední jídlo je dále spojuje. Odpad zmlácení přidaný do kaše muže z Tolundu se znovu objevuje v žaludku muže z Graubále. Plevel běžně odhazovaný při zpracování obilí přítomný u 2 různých jedinců v průběhu více než století. Opakování není náhoda, je to vzorec. Někdo v Judsku v době železné chápal, že specifický druh smrti vyžaduje specifický druh posledního jídla a toto chápání přetrvávalo napříč generacemi. Tacitus napsal, že bažiny byly místy, kde se ukládali degradovaní a deviantní. Zbabělci se topili pod těžkými překážkami, zrádci ponořeni a zapomenuti. Tato verze formovala interpretaci těl z bažin po generace a není zcela mylná. Popravy a ukládání těl do bažin byly v severní Evropě v době železné propojeny. Písemné záznamy to potvrzují. Ale Tacitus byl Říman, který psal o lidech, které nikdy nepotkal a převáděl praktiky, kterým plně nerozuměl do morálního rámce říše, která tyto komunity považovala za barbarské. Jeho popis je výchozím bodem. Není to konec. Archeologické záznamy říkají něco podstatně složitějšího. V dánských bažinách byly ukládány zbraně, kotle, zlaté ozdoby, poražená zvířata, rozbité nástroje. To nebyl odpad. Byly to oběti. Cenné předměty záměrně umístěné na hranici mezi viditelným světem a vším, co se chápalo jako ležící za ním. Bažina nebyla smetištěm, byla to prahová plocha. Pokud by zbraně a zlato byly obětinami, lidé uložené vedle nich vyžadují jiný interpretační rámec než trestní likvidace. Péče prokazovaná tělu muže z Tolundu není v rozporu s obětí. Možná je toho nejjasnějším důkazem. Zločinec hozený do vody nemá zavřené oči, oběť by mohla. Důkazy o stronciu dodávají závěrečnou vrstvu. Jak žena z Huldremose, tak i žena z Haraldskéru před svou smrtí cestovali a pohybovali se mezi komunitami existujícími v prostoru mezi jedním světem a druhým. Liminální postavy, lidé, kteří nepatřili plně k místní komunitě, kteří se neasimilovali, kteří si ve vlasech a oblečení nesli geografii odinut. V mnoha rituálních tradicích napříč lidskými kulturami je postava vybraná k oběti, vybírána právě proto, že existuje na hranici ne zcela uvnitř, ne zcela vně blíže k prahu než kdokoliv jiný. Lidé, kteří do něj byli umístěni, mohli být vybráni, protože už stáli poblíž něj. Trestní poprava a rituální oběť se vzájemně nevylučují. Společnost může někoho odsoudit a zároveň ho považovat za posvátného. Bažina v sobě skrývala obě možnosti v jednom těle ve stejné zauzlované šňůře ve stejných zavřených očích. Věda učinila násilí čitelným. Nezjednodušila ho. Nikdy se to ani nestalo. Návrat k té tváři. Zavřené oči tolunského muže z Trniště na Bradě slabý výraz, který v roce 1950 zastavil 2 těžaře rašeliny a donutil je sáhnout po telefonu. Je to už 70 let nejslavnější záhada evropské prehistorie, zachovalý nad jakékoliv rozumné očekávání, nečitelný nad rámec toho, co pouhé oko dokázalo vidět. Stroncium ve vlasech ženy z Haraldskéru ji v měsících před smrtí umístilo stovky kilometrů od domova. Genetika napříč populací doby železné odhalila společnost, která již byla formována migracemi, které nikdo nepředvídal. Textilie na těle ženy z Huldremose překročily Skandinávii dříve než ona sama. To, co bažiny uchovávaly, nebyl uzavřený svět izolovaných komunit vykonávajících nevyzpytatelné rituály v zapomenuté temnotě. Byla to propojená Evropa, která byla stará, komplikovaná a proměnlivá dávno předtím, než ji někdo zapsal. Rašelina obsahovala důkazy, věda je četla. Otázky, které otevřela, ještě nejsou uzavřeny.